Dějiny a vládci Ruska Část 11. V líčení dějin Ruska a jejich vládců jsem dospěl až k jednomu z největších a nejvýznamnějších vládců této veliké země, k caru Pr Petru I. Velikému. Byl to právě on, i když se o to též snažili i někteří předchozí vládci, kdo zmodernizoval ruský stát a učinil z něj evropskou mocnost. Kromě nespočetných vojenských úspěchů se zabýval i všeobecným kulturním rozvojem své země, do čehož zařadil i vznik a zakládání nových měst. A tak i v těžkých časech pro ruskou zem a lid kolem přelomu let 17. a 18. století nezapomínal na rozvoj své země. Zásluhou vojenských tažení, kdy například získal od Finu mimo jiné i ústí řeky Něvy do Finského zálivu, mohl nechat právě zde založit jedno z nejkrásnějších a nejvýznamnějších měst světa, svůj Petrohrad. Začal se budovat v roce 1703 a již v roce 1712 se stal právě Petrohrad hlavním městem Ruské říše. Povězme si o tomto městě něco více, zcela určitě stojí za to. Petrohrad je z velkých světových měst, kýmž se počítají všechna města nad milion obyvatel, nejseverněji položený. Od roku 1990 je zapsáno toto města, město do Seznamu světového kulturního dědictví UNESCO a zároveň je jedním z nejdůležitějších ruských přístavů. Původně se ale toto město po caru Petrovi I nejmenovalo. A to ví opravdu málo kdo. Město zpočátku neslo jméno Nien. Bylo to podle staré švédské pevnosti, založené právě zde v roce 1611. Teprve později dostalo jméno Sankt Peterburg. V roce 1914, v době začátku první světové války, se město z německy znějícího názvu změnilo na čistě ruský Petrograd, tedy český Petrograd. Po smrti Vladimíra Ilíče Lenina bylo dne 26. ledna 1924 město pojmenováno po něm, tedy na Leningrad. Po rozpadu Sovětského svazu a naprostém otočení výkladu dějin a směřování státu se název Leningrad již naprosto nehodil. A tak se město opět přejmenovalo na základě referenda v roce 1991 na původní název tedy Sankt Peterburg. Ovšem, rusové v naprosté většině pro toto město používají jméno Pítěr. Cár Petr I. Veliký zde nejprve nechal vybudovat vojenskou Petropavlovskou pevnost, a to na Zaječím ostrově. Teprve pak se rozhodl zde vystavět nové sídelní město. Jenže v okolí pevnosti to bylo samý močál, protože cár nechal vysušit, i za cenu mnoha dělnických životů. Město se potom budovalo na více než 40 ostrovech. Dnes jsou spojeny tyto ostrovy třemi stovkami mostů, z nich jsou některé zvedací. Město bylo téměř hotovo v roce 1712 a proto jej car ustavil hlavním městem Ruska, což vydrželo do počátku 20. století, kdy se hlavním městem stala opět Moskva. Petrohrad nyní patří k nejkrásnějším městům světa a podle některých odborníků je vůbec nejkrásnějším světovým městem, kde žije 5 384 342 obyvatel. To, tento údaj je dle údajů o sčítání lidí z roku 2021. Tak to byla jenom malá odbočka související s Sarem Petrem I. A nyní se tedy k němu Opět vrátí. V roce 1707 se švédský král rozhodl, že po porážkách v Livonsku se pokusí o porážku Petra I. v oblasti Ukrajiny. Ke švédskému králi Karlu XII. se připojil ukrajinský kozácký adaman Ivan Mazepa, který se nedokázal smířit s tím, že Rusko ovládalo velkou část Ukrajiny a kozáci přicházeli o svou samostat. Tím se kozácký hejtman připojil k smrtelným nepřátelům Ruska a byl vnímán jako zrádce, který porušil perejslavské dohody Ruska s kozáky a na osobní příkaz cara Petra I. byla na mazepu uvalena církevní kladba a na téma. Zároveň však proti carovi povstali i donští kozáci, pod vedením Atamaje, Atamana Kondratie Bulavina. Povstání však bylo špatně načasované. Přišlo dříve, <coughs> nežli ještě do Ruska vtrhli Švédové, takže se s tímto kozáckým povstáním Petr I. tvrdě a rychle vypořádal. Špatně ale dopadl i kozácký Ataman Mazepa, který po poráce Švédů uprchl do Osmanské říše, kde poměrně brzy za nevyjasněných okolností zemřel. Poté, a bylo to 9. října 1708, se ruská a švédská vojska střetla v další a lze říci, že rozhodující bitvě u Lesné. A my se tedy na tuto bitvu společně podíváme. V čele ruské armády stál sám car Petr Veliký a ruská armáda čítala pět tisíc pěšáků a sedm tisíc jezdců. Švédskou armádu tehdy nevedl osobně král Karel XII., nýbrž jeden z jeho generálu Levenhaupt. Do bitvy se taky nestačila zapojit celá švédská armáda, pouze 8300 vojáků. Rusové, i když měli převahu a v bitvě nakonec zvítězili, měli více mrtvých a zraněných, celkem 1111 mrtvých a 2856 zraněných. Švédové měli 1000 mrtvých, počet zraněných znám není. Za to bylo přes 4000 švédských vojáků a žoldnéřů v jejich službách zajato a zabavena celá jejich zásobovací kolona. Levenhaupt, velitel jedné z nejlepších švédských armád, rozmístil vojsko u povalského přístavu Riga. V létě roku 1708 mu nařídil Karel XII. postupovat na jich s většinou svých sil a spojit se se švédskou hlavní armádou, jež čítala přes 25 000 mužů. <kly> Levenhaupt měl za úkol přivést novou dodávku munice a čerstvé potraviny a pak se zúčastnit dobytí a obsazení Moskvy, jak plánoval švédský král. Levenhauptovi to schromažďování potravin a munice ale trvalo velmi dlouho a přitom na něj král musel čekat. A proto 26. září vytáhl na Ukrajinu, přičemž doufal, že dobyde bohaté obilnice ještě před zimou. V době vytažení švédského krále na Ukrajinu byl Levenhaupt jen 80 mil od původních švédských pozic. Jenomže obě švédské armády byly pečlivě sledovány Petrovými zvědy, kteří carovi průběžně dodávali přesné informace. A jakmile Karel XII. vytáhl na Ukrajinu, Petr se rozhodl zautočit. Nejprve chtěl zničit spolu s maršálem Menčikovem Levenhauptovu armádu a zabránit jí v překrocení řeky Soš, Le Levenhaupt vůbec nebyl vyděšen, když se k němu přiblížila silnější ruská armáda, protože ještě předtím nikdy nezažil porážku. A tak se rozhodl, že boj přijme. <kým> Bitva začala ráno 2. října, když předtím hustě sněžilo. A právě sníh byl příčinou velikých zmatků ve švédských řadách. Bitva byla velmi krvavá. A rusové, kteří se na vysokém sněhu byli zvyklí pohybovat, získali drtivou převahu. Generál Levenhaupt nařídil ústup za neustálého obraného boje. Jenomže v tu chvíli na bránící se švédskou armádu z obou stran zautočila dosud skrytá jízda. Z jedné strany ruská a z druhé strany kozácká, tedy z těch kozáků, kteří zůstali carovi věrní. Švédové se již neodokázali oběma útokům z boku organizovaně bránit, a začali utíkat. Byla to dokonalá porážka Švédů. <kly> a bylo to o to horší, že Rusové jim zebrali celou zásobovací kolonu. Tu bránili asi tři tisícovských švédských, ale především žoldnéřských vojáků a právě asi tisícovka žoldnéřů se naprosto vykašlela na bitvu a mohutně popíjela víno umístěné na vozech, takže se notně opili a když se na něj řídili husaři a kozáci, prostě se celá tisícovka žolnéřů vytratila do blízkého lesa. O jejich osudu se již nikde nic neuvádělo, takže je velice pravděpodobné, že je v průběhu času pobili vesničané, kteří je lovili jako divou zvěř. Zbytek Levenhauptovy armády se nakonec připojil ke Karlovi, ale jelikož nepřivezl žádné zásoby, pouze zvětšili jeho problémy s uživením armády. Největší význam bitvy u lesné bylo to, že přesvědčilo ruské vojáky, že mohou porazit i nejlepší švédskou armádu. A tato obnovená důvěra ve vlastní síli jim pak pomohla v roce 1709 během bitvy, ve které Petr I. naprosto zničil hlavní švédskou armádu. Sám car Petr I. o bitvě u lesné prohlásil, že bitva u lesné byla matkou bitvy u Poltavy. Jelikož jsem ale již o této bitvě hovořil, nebudu se k ní vracet. A podívám se na to, jak se celá situace v Rusku vyvíjela nadále. Mám na mysli, že jsem hovořil u, o bitvě u Poltavy. roku 1711, po porážce Švédů, zdracující porážce Švédů, zahájil Petr Veliký novou válku, tentokrát s osmanskou říší. Jejím cílem bylo získat severní pobřeží Černého moře, podobně jako na Švédech získal přístup k Baltu. Byl ale poražen na, v bitvě na řece Prut a byl donucen vzdát se dříve dobytých území, včetně přístavu Azov a námořní základny Tanganro. <coughs> Ruská říše touto porážkou z Osmany také ztratila kontrolu nad Záporožím. Bohužel se mi nepodařilo získat a najít podrobnější záznamy o této bitvě a tak se začneme zabývat dalšími osudy tohoto výjimečného cara. Petr I. První pracoval i v době válek na reformě státu. Jak to všechno stihnul, nevím. V roce 1721 byl prohlášen imperátorem vší rusy, tedy svrchovaným vládcem. Ke změnám donutil i pravoslavnou církev. Do čela této církve nechal ustanovit svatý synod, což byl zbor nejvyšších duchovních představitelů. A namontoval se i do šlechty. V roce 1722 vytvořil systém zvláštních hodností, do kterých zrozřadil ruskou šlechtu a tímto krokem si prakticky zajistil její poslušnost a oddanost carovi. I přes tyto reformy však ruská říše zůstala samoděržavý, tedy naprosto absolutistickým režimem, kde vládl pouze car. Petr pak vytvořil i další gubernie, tedy jakési formy samozprávy. Přičem vzniklo devět kolegií vykonávajících vlastní státní zprávu. <coughs> Velkou podporou jeho neomezené moci bylo vytvoření tajné policie s velikými pravomocemi. A dále pak zavedl juliánský kalendář, což bylo s podivem, neboť v té době již celá Evropa používala modernější a lepší gregoriánský kalendář. A právě proto se události v Rusku děli v jiných dnech a měsících, nežli bylo obvyklé v Evropě. Všem nám je známá Velká říjnová revoluce, která se podle našeho gregoriánského a evropského kalendáře uskutečnila nikoli v říjnu, ale 7. listopadu. Petr I. zmodernizoval i písmo. Z původní cyrilice zavedl takzvanou graždanku, tedy azbuku, jaký známe dodnes, přičemž naprosto odmítl zavedení latinky, což mu někteří jeho rádci ale doporučovali. V ruské slechtě přikázal se holit a nosit evropský šat. V letech 1698 až 1704 provedl měnovou reformu. Podle tehdejšího evropského vzoru se opět vrátil ke stříbrným mincím, a podle tolarového vzoru zavedl stříbrný rubl. A tímto vytvořil jednu z nejpevnějších měn celé tehdejší Evropy, o kterou měli zájem i nejvyspělejší západ do evropské země. Zatím vyprávění o caru Petru I. velikém vyznívá ve prospěch tohoto cara. Byl nejen schopným státníkem, diplomatem, stratégem a vojevůdcem. Byl i nositelem pokroku a kultury, Čímž velice ovlivnil vývoj státu. Jenomže Petr Veliký byl také velmi krutým člověkem. Šel až tak daleko, že v četných popravách, které se v jeho době běžně konaly, zastupoval i funkci kata a sám své odpůrce popravoval. Dokonce, a v tom byl velmi podobný svému předchůdci, taktež skvělému vládci, ale i krutému člověku, Ivanu Hroznému. Dal umučit svého syna, Careviče, Alexeje Petroviče, zvaného Rusky. Podívejme se na tento strašlivý příběh podrobněji. I on totiž vypovídá, jaký byl vlastně car Petr I. veliký člověk. Alexej Petrovič se narodil 28. února roku 1690 a zemřel 7. července roku 1718. Byl synem cara a jeho první ženy Jevdokie Lopuchinové. Zpočátku byl car z jeho narození Nadšen a zahrnoval jej od dětství veškerou péčí. Jevdoký se potom narodili ještě dva synové, ale ti nedlouho po porodu zemřeli. Malý Alexej měl velmi vřelý vztah se svou matkou. Ale jakmile se carova nenávist k nemilované manželce v Jevdokýji zvyšovala, upadal v nemilost stále více i zprvu milovaný syn. On se totiž nechtěl zdát své lásky k matce. A nechuť a carovo odmítání se ještě vystupňovala, když si car našel milenku Anu Monsovou. Jestli se na Petrově nenávisti vůči vlastnímu synovi není znám. V roce 1698 car manželku zapudil a vyzval ji, aby odešla do kláštera dobrovolně, což samozřejmě Jevdokie odmítla. A proto ji Petr I. dal násilím odvést do Suzdalského kláštera východně od Moskvy. Malý Alexej Petrovič odloučením od milované matky velmi trpěl. A navíc jej začal nenávidět i otec, který jej dal na výchovu tetě Alekseje, Natá, Alexeji, Natálii i Ivan Alexandrovny. Od té doby nebyl Carevič vůbec v kontaktu ani s jedním z rodičů. A to byl malý. A jak Carevič vyrůstal, stále více propadal alkoholu. Veškerá snaha o vzdělání nebyla úspěšná. Vychovatelé se u něj často střídali a dlouhá období byl Alexej úplně bez učitelů, nebo ho nikdo nechtěl učit. Největší chybu tehdy udělal otec, car Petr Veliký, když poručil, aby se stal vychovatelem syna, syna Caleviče, jakýsi hofmistr svého oblíbence, knížete Alexeje Menšikova. Byl ten oblíbenec, hofmistr, byl bývalý prodavač pirohů, naprosto bez vzdělání a navíc těžký alkoholik a děvkař, který jenom využíval přísně svého knížete Menšikova. A tohle všechno učil mladého careviče. Nyní přeskočím čas a podívám se až na dospělost Alexeje Petroviče. V roce 1711 se Alexej musel na rozkaz otce vydat do Drážděna na studie. jenomže on na ně kašlal a hojně si užíval alkoholu a nesčetných milenek. A v témže roce, tedy v roce 1711, se Petr I. veliký opět oženil s milenkou Martou Skavronskou, která konvertovala z luteránství na pravoslaví a přijela jméno Kateřina Alexejevna. A musel se oženit v říjnu téhož roku i carevič Alexej. Vzal si Charlotu Brunšvicko-Wolfenbitelskou, což byla teta Marie Terezie. Nuceně si to musel vzít. Ani Alexej svou ženu nemiloval a vyhýbal se jí, jak jen mohl. A přesto se Charlotte v roce 1714 narodila dcera Natálie, ale to byl Alexej v tu dobu zrovna v Karlových varech a řádil tady jako tajfun. V té době zde obdržel dopis od cara, že pokud své chování z gruntu nezmění, bude zbaven carského nástupnictví. Alexej otci odpověděl, že své chování mění ten nehodlá a že se nástupnictví s klidem vzdává. Petr první obratem odpověděl, že ale v tom případě musí odejít do kláštera. A na to už Alexej vůbec nereagoval. Jenomže věděl a znal svého otce, že by mu mohlo jít o život. O sedm měsíců později vyzval Petr první svého syna naposledy, aby se nevzdával trůnu a choval se jako budoucí car a začal se věnovat politice. Zároveň syna pozval do Kodaně, kde měl sám diplomatické jednání a to proto, aby se syn začal učit politice. Alexej se tedy v září 1716 vydal se svou tehdejší milenkou a do Kodaně, ale jen na oko. Otočil a zamířil do Vídně, za svým bývalým švagrem, císařem Karlem VI. Ten caleviči pomohl, pomoci nemohl. Nesměl si rozhněvat. panovníka mocné říše, ale alespoň Alexe je ukryl v Tyrolsku v pevnosti Ehrenberg. Agenti Petra jej ale brzy vypátrali. A proto jej císař opět ukryl v pevnosti svatého Eliáše v Neapoli. Ani zde se však neukryl na dobro a 8. října 1717 přijeli do Nápole vyslanci Pevna Petra I. Tolstoj a Rumancev, kteří careviči předali otcův dopis. Ten byl psán velice smířlivě a srdečně. Alexej se nechal obalamutit. Uvěřil otci, že se bude moci oženit se svou milenkou a v klidu žít na venkově. A tak odjel i s těhotnou Afrosinií do Moskvy byla to chyba. Cár jej přijal v Kremu 14. února 1718 a slíbil mu odpuštění, pokud se vzdá trůnu a vypoví všechny okolnosti svého útěku, ale i se jmény. Hned následující den Alexej vše sepsal i se jmény a předal spis otci, protože věřil, že ho nechá na pokoji a mohl žít na venkově jako prostý, jak žlektit. Jenomže to se mýlil. Začalo ohromné zatýkání a mučení všech, kdo měli byť jen něco málo společného se synovým útěkem. A začaly i popravy. Po nelidském mučení byl popraven Alexejův důvěrník Alexandr Kikin a dokonce rozkos, rostovský biskup Dosifej. Při masovém vyslýchání bylo zcela náhodou objeveno, že zapuzená manželka cara Jevdokcara cara, ta manželka Jebdokie udržovala milostný poměr s hejtmanem Stěpanem Glebovem. Řeholnice, které o tomto poměru samozřejmě věděli, byly krutě umučeny k smrti a stejným způsobem byl umučen i Glebov. Bývalá ceremna Jevdokie byla veřejně zbičována a uvržena do přísného kláštera, prakticky do vězení, kdy ze své cely nesměla nikdy ani vyjít. Uvězněna byla i carova nevlastní sestra Marie Alexejevna, zatímco bratr Jevdokie, kníže Avram Lopuchin, byl uvězněn a posléze popraven, i když tou celou aférou careviče vůbec neměl nic společného. <köhem> Jenomže car Petr I. i nadále toužil po pomstě. Jakmile do Ruska dorazila carevičova milenka, byla i ona okamžitě zatčena a vyslýchána, přičemž i ona byla mučena. Na základě její výpovědi, pravděpodobně vynucené mučením, byl carevič Alexej uvržen do petropavlovské pevnosti a tam následně velmi krutě mučen, což se dělo vždycky jen přítomnosti jeho otce, cara Petra I. A ten ho následně odsoudil k trestu smrti. Ale jelikož by to působilo špatně na lid, nechal svého syna Alexeje ve vězení ještě před popravou zavraždit. Tak to je druhý pohled na tohoto velkého cara. Obecně ale platil car Petr I. veliký za nemilosrdného vládce, který tvrdě popíral jakýkoliv náznak odporu vůči své absolutní vládě, jenomže on sám sebe tak neviděl. On sám sebe považoval za velkého osvíceneckého panovníka, který se proslavil nejen jako dobyvatel, ale především jako reformátor, který Rusku otevřel dveře do Evropy. Pravdou, jak vidíme dnes, byly obě jeho životní polohy. Roku 1722 Petr zahájil sice krátkou, ale krvavou válku s bohatou a však neustálými osmanskými útoky oslavenou Perzí. Bylo to poté, co skončila Severní válka a ruské jednotky byly moderně a skvěle vycvičené a vyzbrojené. Takže Perzie, zmítaná obrovskými vnitřními rozbroji, pro ruská vojska nebyla velkou překážkou. Rusové prakticky v poklidu obsadili Baku, Gilán, Astrabát, Mazandarán, ale i další perská města. Tato válka skončila prakticky za pouhý rok, tedy v roce 1723, a své územní zisky z této války v podstatě legalizovali vynucenou mírovou smlouvou, podepsanou v Petrohradě. Petr I. v této krátké válce na tehdejší poměry dosáhl impozantního úspěchu. Jenomže, jak vidíme, tento úspěch byl jen krátkodobý. Po carově smrti nastalo období zmatků a rychlého střídání ruských vládců, což vedlo k tomu, že Rusko raději samo opustilo pozice získané perskou válkou, takže se všechna území opět vrátila pod zprávu Teherán. Car Petr I. si za svou druhou ženu vzal Kateřinu. Ta původně byla rolnicí v Livonsku a jmenovala se původním jménem Marta Helena Skovroňská Skavronská. Ta začala prakticky vládnout Rusku společně se svým již nemocným manželem Petrem I. v roce 1724. Když o rok později car Petr I. zemřel, pravděpodobně na selhání Ledvin, stala se po zmatcích jeho nástupkyní právě ona, jako Kateřina I. A my se společně na vládnutí této nevzdělané ženy nyní podíváme. Ta se narodila 15. dubna 1684 věkem Pilsu, což je město na jihovýchodě Lotyšska, a zemřela 17. května 1727 v Petrohradě ve věku 43 let. Jako samostatná carevna vládla v letech 1725 až 1727. Prosím, neplést si tuto carevnu, s mnohem úspěšnější a opravdu výjimečnou kateřinou druhou velikou. O té budu povídat později, až na ní dojde řada. Tato kateřina první je úplně jiná a mnohem bezvýznamnější. Svědčí o tom i fakt, že o jejím životě, zejména pak v mládí, toho není příliš mnoho známo a existují i různé poněkud odlišné životopisy od těch oficiální. Obecně ale historikové přijímají, že Marta byla dcerou Samuela Skovroňského Kovroňského prostého litevského sedláka polského původu, který ovšem žil v Livonsku. Marta ve věku 17 let nastoupila do služby u evangelického německého pastora Johana Ensta Glika, který je znám jako první překladatel Bible do lotištiny. Během této služby poznala švédského dragouna, velmi pohledného, ale nižšího šlechtice Johana Gruseho, za něž se Marta provdala. Za něhož se Marta provdala. Po dobití města, jednalo se o tehdejší město Marienburg, dnes se to jmenuje Alixne, ruskými vojsky během severní války byla Marta spolu se svým pěstounem, evangelickým pastorem, zavlečena do hlavního města ruského carství, kde se dostala jako služebná na dvůr polního maršála Borise Šeremetěva. V Moskvě u maršála pracovala v plukovní prádelně jako pradlena, ale byla velmi krásná. A tak si ji od maršála koupil kníže Aleksandr Menšikov. Líbila se mu. A manžel se kdesi, Mar Marty, se kde si ve válce ztratil, a tak si z ní Menčikov udělal svou souložnici. Ovšem musela nejdříve přestoupit na pravoslaví, ale Martě to nevadilo. Spíše jí to bylo naprosto jedno. Zajímala se o úplně jiné lidské záležitosti, než by byla víra. A teďka se dostávám ke dvěma verzím. Podle jedné verze měla Marta, nyní však již Kateřina, protože toto jméno přijala při přestupu na pravoslaví. S Menšikovem dokonce dvě děti. Podle druhé verze s Menšikovem žádné děti neměla. A jelikož musela být skutečně krasavice, bláznili po ní téměř všichni důstojníci na dvoře Menšikova. Ona jim samozřejmě vycházela stoprocentně vstříc, až se o ní dozvěděl i sám car Petr I. Tak Petr I. byl měl taky velmou, velkou slavost pro krásné ženy. Co si budeme zapírat? Navštívili ji a byli doslova okouzlen. A úplně normálně ji Menšikovovi sebral, nic mu ji za ní nezaplatili a učinil z ní svoji milenku. No samozřejmě Martě se to moc líbilo, protože aby byl milenka nějakého Menšikova a všech jeho dragonských kamarádů najednou vystřídala svou pozici, že byla oficiální milenkou samotného absolutního vládce Ruska, cara. A v roce 1708 se carovi a této Kateřině narodila dcera Anna Petrovna. A v roce 1709, tedy o rok později, druhá dcera Alžběta Petrovna. A tady vidíme, jak asi byla, byl car Petr i při svém zaneprázdnění touto ženou okouzlen, když měla dvě děti během dvou let. No jo, jenomže on za zákonitou manželku si ji Petr vzal až v roce 1712, tedy tři roky od narození druhé a čtyři roky od narození první dcery. A jak jsem mi říkal, v roce 1724 jí car Petr I jmenoval carevnou a spoluregentkou. Je to až k neuvěření. Kateřina carovi potom porodila celkem jedenáct dětí, z nich však pouze dvě dcery se dožily dospělosti. Byla to Anna Petrovna, předpokládaná následnice trůnu, která ovšem zemřela ve 20 letech, a pak to byla Alžběta Petrovna, která žila v letech 1709 až 1762 a byla pozdější carevnou. Jelikož se ale obě narodili jako nemanželské, způsobilo to později v nástupnictví nemalé problémy. Podle carova testamentu Carský trůn převzala prakticky nevzdělaná Kateřina I., ale fakticky zemi vládl kníže Aleksandr Menčikov. No samozřejmě, že s ní taky spal, Vždyť to byl její původní milenec před salem. Ten předsedal speciálně vytvořené šestičlené nejvyšší tajné radě, což byl úředně poradní orgán carevny. Jenomže Kateřina první trpěla tuberkulózou. A po dvou letech na trůnu, ovšem jak jsem mi říkal, za praktické vlády knížete Menšikova, ve věku 43 let na tuberkulózu i zemřela. A teď nastaly ohromné tahanice o trůn, i když Kateřina první sepsala testament. Nebudu popisovat všechno, co se tehdy dělo, protože tam to bylo velmi, ale velmi složité. Podívám se spíše na to, co se událo za dva roky vlády prakticky nevzílené carevny. Na základě doporučení knížete Menšikova Carevna Katarína I udělala několik významných věcí. Tak například ona, která neměla prakticky skoro žádné vzdělání, otevřela Petrohradskou akademii věd, i když ani nevěděla na co. Dělala jenom to, co jí bylo Menšikovem doporučeno. Mimochodem ta Petrohradská akademie věd má velmi vysokou prestiž do dnes. Níže Menšikov v zastoupení carevny také vyjednal nové smluvní vztahy jako nová velmoc s evropskými státy. Velmi důležitý politický krok to byl. V roku 1725 založila Kateřina I. podle odkazu svého zesnulého manžela Petra I. řád svatého Alexandra Něvského, jenž byl udělován významným vojenským i civilním osobnostem, které se zasloužily o blaho Ruské říše. Tento řád byl uveden v platnost u příležitosti snadku jejich dcery, tedy Kateřiny I. a Petra I. Ani Petrovny s holštínsko-gotorbským vévodou Karlem Friedrichem, jemuž byl řád udělen jako vůbec prvnímu. Po smrti Kateřiny I. se na celský trůn opět vrátili Romanovci. A my se podíváme na dalšího cara Ruského impéria. Byl jim Petr II. ruský, ale na trůnu bylo jenom opravdu chvilku. Ten se narodil roku 1715, tedy Petr II. Ruský, a zemřel roku 1730, tedy v 15 letech. A byl posledním carem z rodu Romanovců. Na trůn usedl jako nezletilý po smrti matky Kateřiny I. Zpočátku i za něj vládl kníže Aleksandr Danielovič Menšikov, jak víme, byl to blízký spolupracovník Petra Velikého. Jenomže to vadilo ostatním šlechticům, kteří usilovali o trůn a tak brzy intrikami Menšikova poslali do vyhnanství. A poté, co zmizel schopný a rozumný Menšikov, stal se třináctiletý car pouhou říčkou v rukou významných šlechticů. K těm nejvýznamnějším patřila čtyři knížata z rodu Dolgorukých, a potom carův vychovatel a vicekancléř Andrej Ivanovič Osterman. Carský dvůr také přesídl z Petrohradu zpátky do Moskvy, kde žila ona knížata. A tam se hlavní činnosti carského dvora na no místo zprávy státu staly slavnosti, plesy, pitky a lovy. Na nichž mladý chlapec, který mu to velmi líbilo, hýřil celé noci. Jenomže počátkem roku 1730 mladinký car nečekaně zemřel na pravé neštovice. A jeho osobou vymřel rod Romanovců po meči. A opět nastala rvačka otrů. Nakonec se na tům dostala další carevna, o které zatím vůbec nebyla řeč. Tak ona se také nikdy nikde neobjevovala. Při tájících otrun se totiž přetřásaly rodové vztahy až do několikátého kolena. Toto byla carevna Anna Ivanovna. Anna Ivanovna Romanová byla vévodkyně Kuronská a Zemgalská. Tou byla v letech 1711 až 1731 a v letech 1730 až 1740 byla ruskou carevnou. Byla dcerou cara Ivana V. a praskový Fjodorovny Saltykovové. Narodila se 7. února 1693 v Moskvě a zemřela 28. října 1740 v Petrohradě ve věku 47 let. Ana Ivanovna prožila dětství a dospívání s rodiči daleko od dvorských intrik a politického dění. Zpočátku se vůbec nebral ohled na její právo na ruský trůn, protože na něm pevně seděl její strýc Petr I. a hodlal jej předat svým potomkům. V roce 1710 se Ana vdala za mladého vévodu kuronského a zemgalského Friedricha Viléma Kettlera, <kly> ale ten za několik měsíců po svatbě zemřel. Právoplatný následník vévodství Ferdinand Kettler žil trvale v Dánsku. A tak se mladá ovdovělá Anna stala vládkyní tohoto baltského vévodství. Car a její strýc Petr Veliký ji doporučil, aby své vévodství a své vévodské sídlo přemístila do Mitavy, což je dnešní město Jelgava. Tedy bylo vdově Aně 17 let a opanství se vůbec nezajímala. Nechala to zcela na svých rádcích. Tím hlavním byl ruský zmocněnec cara Bestužev Ryumin. No a samozřejmě se stal také milencem Anny a dlouho prakticky vládl nejen v zemi, ale i v ložnici Anny Ivanovny. Mimochodem v těch takových neoficiálních materiálech se uvádí o Aně Ivanovně, stejně jako o pozdější carevně Kateřině II., že byly až nadmírnu sexuálně aktivní a dnes bychom je mohli označit jako nymfomanky. A bylo to vidět právě u toho zmocněnce Bestuživa Rumina, protože ten většinu času musel trávit, a to i přes den, nejen v noci, v ložnici carevny An, teda vévodkyně v té době ještě. Tím, že se vévodství dostalo do zprávy neteře ruského cara, sféra vlivu se tam v tom vévodství otočila na Rusko, což nelíbě nesli především místní šlechtici, ale i pruský král Fridrich Wilhelm I. Ten si totiž naplánoval, že převezme nadvládu nad vévodstvím pomocí rodu Hohenzollernů cestou dynastického sňatku jenomže podobně uvažovali i vetingové, ale i kuronská šlechta. No a právě kuronská šlechta našla mladé Aně nového ženicha v osobě Mořice Saského. Ten sice do Kuronska přijal, úředně se ujel vlády, ale ke snědku s Anou nedošlo právě kvůli intrikám knížete Menšikova, který měl o toto vévodství sám zájem, a navíc měl zájem i o tuto. Ano, mořistl již nevlád dlouho. Ani to bylo naprosto fuk. Ta se starala jenom o to, aby si zajistila dalšího milence. Proti mořici se postavil polský sejm, protože Poláci měli též velký zájem, ale zase se proti Polsku postavilo Rusko. Dopadlo to nakonec tak, že se do Kuronska přece jenom vrátil jeho právoplatný nástupce Ferdinand Kettler, který pak zde panoval až do své smrti v roce 1737. Jenomže pak, když se Anna Ivanovna stala ruskou carevnou, vyhodila ho a prosadila za vévodu Kurenského svého favorita a dalšího milence Arnošta Jana Bürena. S tímto člověkem to bylo vůbec celé zajímavé. Objevil se v životě budoucí ceremonii v době, kdy sešlo z jejího sňatku s Mořicem Saským. Měl pak na Anu ohromný vliv až do konce jejího života. Tvrdilo se, že tento člověk byl původně pouhým aniným podkoním. Jenomže skutečnost byla poněkud jiná. Arnošt Jan Víren byl nižší šlechtic a v roce 1718 nastoupil jako 28-letý dvořan do služby v kanceláři ovdovělé mladé vévodkyně. Byl velmi schopný, milý, pohledný a brzy si ji získal. Takže se stal velmi záhy správcem jednoho z jejich panství a v roce 1727 zcela vystřídal prvního rádce Ani Bestuževa a to nejen v úřadě, ale i v ložnici Vé Vodkyně. S největší pravděpodobností mladší syn Býrena Karel Arnošt, narodil se 11. října 1718 byl pravděpodobně právě synem jeho, tedy Bürena, a vévodkyně Anny, budoucí ruské carevny. Toto tvrzení podporuje kniha knížete Dolgorukého, vydaná v roce 1788, kde narození syna Anny a Burena podrobně popisuje. Podporuje to i fakt, že když Anna v lednu 1730 přesídlila z Mitavy do Moskvy převzít vládu nad Rusí, Vzala chlapce sebou, ale Arnošt Jan Výren zůstal s rodinou, protože on byl ženatý synou, v Kuronsku. A teď se dostávám k překvapivému nástupu Anny Ivanovny na ruský carský trůn. Byť předtím se o její jménu vůbec historie nezmiňovala. Podle testamentu zemřelé sravny Kateřiny I. měly se po smrti bezdětného cara Petra II., ujmout vlády společně celý Petra Velikého Ana Petrovna a Alžběta Petrovna. Jenomže Anna Petrovna zemřela ještě dříve než car Petr II. A Alžběta jako dcera služky a navíc cizinky nebyla vhod tehdy jednomu z nejmocnějších šlechtických rodů v Rusku Dolgorukovových. Mám na mysli tu služku, samozřejmě Kateřinu I. Ti proto svolali zasedání nejvyšší tajné rady a na něm prosadili, uznání kněžny Anny Ivanovny ruskou carevnou, protože se domnívali, že ji budou naprosto ovládat. A zavedli do platnosti také dokument, dnes bychom řekli vyhlášku, 12 bodů, které podporoval, těch 12 bodů podporovalo samoděržaví. A tak byla za carevnu zvolená žena, která se nikdy o politiku, ale ani o vedení svého panství na to štátu naprosto nezajímala. Tu zajímali především střídající se náchtěvnice její rožnice, jimž se prý oddávala s nebývalou náruživot, náruživostí. Velmi se zabývala pořádáním plesů či jiných slavností a módou. A navíc milovala dobré jídlo, což se později v jejím pokročilém věku projevilo mohutnou postavou. Jelikož byla pod vlivem rádců, převážně Němců, svěřila jim prakticky vládu nad říší. A protože se jí nelíbilo v Moskvě, přenesla opět sídlo carevny do Petrohradu. Hlavní slovo měl její největší milenecký favorit, v celé nepřeberné řadě mu vždy dávala carevna přednost, Balcký Němec, už jsme o něm hovořili, Arnošt Jan Buren, který tak prakticky vládl v Rusku. Aby mu carevna dodala trochu lesku, jí jmenovala jej říjským hrabětem a on si po jeho zisku změnil jméno na Byron. Okamžitě se dostal do čela tajné kanceláře i tříčleného cárského kabinetu, který si naprosto podřídil. A tak v Rusku započela vláda jen jednoho ministra, tedy právě tohoto Byrona, a proto je celé toto období historiky nazvané Byronovština. Za jeho působení došlo ke změně přízně vysokých ruských letických rodů. Z pozice britských rádců carevny, a můžeme se jen domýšlet, že to byly skutečně rádcové a nikoliv nic víc, kterými byly kromě zmínovaného Byrona i Burkard Christoph Minich, což byl také Němec, a pak to byl Rus Andrej Ivanovič Osterman, i když on měl původně německé kořeny. A toto trio carevněných favoritů, a znova říkám, údajně se tvrdilo, že i milenců zároveň, současný, střídali se den. jeden den ten, druhý den, ten třetí den ten. Zkrátka brala to poctivě a po pořádku. Takže toto trio carevněných favoritů totálně odstavilo od moci především nejvýznamnější šlechtické rody a dynastie z Rusku, rod Dolgoruký. Celá velká rodina této dynastie byla nejprve vypovězena na Sibiř, a čtyři členové tohoto rodu byli krátce před Aninou smrtí 8. listopadu 1739 popraveni v Novgorodu. A jedním z popravených byl i kníže Ivan Aleksejevič Dolgorukov, který byl odsouzený a popravený za velezradu kvůli padělání závětí předchozího cara Petra II. v Anin neprospěch. Vláda Anny Ivanovny se vyznačovala, jak jsem říkal, vládových milců a vyznačovala se především značným rozšířením privilegií šlechty na úkor například měšťanů, úředníků a řemesníků a o nevolnících ani nehovořím, neboť těm se za panování této carovny život ještě mnohem zhoršil. Carevní látci vedli za Rusko válku s Perzí a Tureckem a Rusko prohrálo. Muselo Perzí odstoupit pás území podél jižního pobřeží Kaspického moře, který dobyl Petr Veliký. Rusko pod vedením rádců a milenců prohrálo válku o nástupnictví polského trůnu, která prakticky postihla celou Evropu. Vůbec tato válka byla zajímavá. A protože se do ní zamíchalo i Rusko, udělám nyní od carevny malou odbočku a podívám se ve stručnosti na to, co se tehdy vlastně dělo a o co šlo. Tato válka o polské následnictví se odehrála v Evropě v letech 1733 až 1735 mezi koalicemi Francie, Španělska, Sardinie, Savojska a Parmy na jedné straně a Habsburské monarchie Ruska, Pruska a Saska na straně druhé. Důvodem války bylo soupeření o polskou korunu mezi Stanislavem Leščínským a Augustem III. Saským, ale také snahy Francie o získání nových území na úkor svaté říše římské. Tehdy šlo o Lotrinsko a Francie tehdy usilovala o území i v Itálii. Obě jména soupeřů o polskou korunu již mém vyprávění padly. Po smrti polského krále Augusta II. zvaného Silný, ten žil v letech 1670 až 1733, který byl opravdu silným králem, a to nejen proto, že by byl respektovaným vládcem, ale i proto, že byl obdařen až neuvěřitelnou fyzickou silou. Jen pro zajímavost, je úředně zaprotokolováno, že dne 15. února 1711 král August II. přelomil holýma rukama konskou podkovu, aniž by ji něčím zapřel. Prostě ji vzal do obou rukou a zlomil. A aby jeho čin nemohl být spochybňován, byli přítomní důvěryhodní svědci, kteří podepsali patřičný protokol o svědectví očitém. A jako obvykle, když zemře silný panovník, nastává většinou chaos, a o tom už jsem hovořil v mnoha cyklech velice často, tak právě toto postihlo tehdejší Polsko. O uvolněný trůn se strhla obvyklá rvačka, na které se přiživili i evropské velmoci. Sešla se tehdy polská šlechta a nechtěla mít na trůnu cizince. A proto si zvolila za krále jednoho ze svého středu, a to právě Stanislava Leščínského. Ten byl litevským velkoknížetem a vévodou lotrinským. A jedna zajímavost. Byl nejdéle žijícím polským vládcem, skonal totiž na svou dobu ve velmi úctyhodném věku 88 let. A to bylo výjimečné. A to se samozřejmě jeho vláda nelíbilo Augustu III. Saskému, který již na polském trůnu byl, byl sesazen právě tom, tím sejmem a chtěl se tam vrátit. I on byl velkoknížitem litestkým, ale také saským kurfistem. Tento titul byl výsadní, nebo jeho dužitelé kurfiřti měli právo volit císaře svaté říše římské. Ten byl skutečně byti neoprávněně, tedy August III. Sasky korunován 5. Října, 17, 5. října 1733, zatímco nominant většiny polské šlechty Leštinský byl zvolen již 12. září téhož roku. Volbu proti krále, nebo též lži krále Augusta III., podpořila, vojen, podpořila vojenská intervence Sasu a Rusů. Pod jejich faktickou kuratelou museli ti, kdož na to měli právo, a zároveň se ale bohužel nacházeli pod vlivem těchto dvou armád, volit tak, jak museli. A aby to nebylo ještě málo složité, zamontovali se do tohoto sporu i neschony a rozmíšky evropských mocností. Jelikož volbu Augusta podporovala i Habsburská monarchie, která francouzům už dlouho ležela v žaludku, neboť přebírala svou velikostí a významem velmocenskou evropskou kontinentální nadvládu, využil této situace francouzský král Ludvík XV., a vyhlásil monarchii válku. K těmto dvěma mocnostem se připojili spojenci a evropská válka se mohla na více než dva roky veselé rozhořet. Dělo se to samozřejmě za vlády ruské carovny Anny Ivanovny a proto o tom hovořím. Válku o polské dědictví však Rusko a jeho spojenci prohrálo. Tak teď se vrátím zase k Anně Ivanovně. Oficiálně bezdětná carovna Anna Ivanovna pak dlouho řešila problém nástupnictví a nakonec se rozhodla povolat do Ruska teprve 13 letou neteř Alžbětu Mecklenburskou, dceru své sestry Kateřiny a za dědice vyhlásit v té době ještě nenarozeného syna Alžběta, kvůli tomu přijala pravoslaví a přijala nové jméno Anna Leopoldovna a ve svých 21 letech se provdala za Antonina Oldřicha z rodu Brunšvických vévodů. A teprve v srpnu 1740 se narodil vytoužený následník ruského trůnu a jen o dva měsíce později carevna Anna Ivanovna umírá. Bylo to 17. října 1740, jak jsem mi říkal. Na trůn tak bylo usazeno teprve dvouměsíční dítě Ivan VI. Ale Zpočátku zemi stále jako dřív vládl námi známý Byron, kterému se nechtělo vládu nad ohromnou říší někomu předat, ale přepočítal se. S podporou armády provedla matka budoucího cara Ivana VI. Ana Leopoldovna 8. listopadu 1740 převrat. Biron byl zatčen a poslán do vyhnanství na Sibiř. A od této chvíle vládla Rusku matka Ivana VI. Jenomže ten vládu nad Ruskem nikdy nepřevzal. Nebo tiž následujícího roku, tedy roku 1741, byl uskutečněn další palácový převrat, který otevřel cestu k ruskému trůnu druhorozené dceři Petra Velikého Alžběť. Carevna Anna Ivanovna byla pohřbena v Petropavlovském chrámu v Petrohradu a její desetiletá vláda, samozřejmě vykonávaná jejími milenci a favority, bývá označována v historii Ruska jako temná epocha mezi vládou cara Petra Velikého a carevny Alžběty I. Vidíte? Opět se potvrdilo téměř historické pravidlo, že po silném, byť kontroverzním vládci, přijdou k moci vládcové slabí, bezvýznamní a navíc ještě škodící své zemi. Mnohdy, a toho jsme také již byli v tomto cyklu svědky, mohou přijít sami vládcové i několikrát za sebou, než se opět na scéně objeví silná osoba. Ale o tom, jak vládla carevna Alžběta první a jak to všechno bylo dál, si opět povíme až za týden, a můžu vám už teď říci, že carevna Alžběta první, ale to si řekneme až za týden.